Žádný neví, co jsou doma žlice, žádný neví, co je to taus. No, pěkný dobrý večer, vážení a milí. Chtěla jsem říct ještě předtím, než Jožin začal. Joško, já tě taky pěkně zdravím. Vůbec nevím, co to máš dnes na sobě. To je kroj. Já také nevím, odkud to je, ale no, to ta není písnička zhradiště. Se mě loubí. A proč začal se o Domažlicích? Protože David má oranžové tričko s Domažlicema? No, jsem si to četl, ten nápis, a chodil s námenom v Praze. To vůbec nevím, kde to je ty, Domažlice. Domažlice? No, ty jsou přece na Chocku. Jak nám celý večer ostatně, milý Jožinku, objasní jeden ze znalců nejen chocké historie, ale především chockých slavností, Pepík Kuneš. Pepíku, pěkný večer. Dobrý večer. Jo, on se jmenuje Kuneš. Já jsem četl Krleš. Myslel jsem, že je toto hospodine pomilujný. Krleš, Krleš, Krleš. Tak, uklidni se, Josefe, cvič druhou sloku Domažlic, já si chvíli budu s Pepou povídat. Joško, vy jste tady dva. Pepík, ty budeš Pepík a toto zůstane Joška. Nevadí beru, ti to. Beru. Bere. Ať to trošku rozlišíme. Čech a Moravák. Pepo, dnes si budeme promítat záběry z 61. ročníku chockých slavností. Jejich ty si jednak spolu, pořadatel v podstatě, muzikant na každém z ročníků, autor mnohých pořadů. Není to běžný díl, takže nebudeme lidi zásobovat příliš velkým kvantem informací, ale přece jenom to Chocko nám trošičku, především Jožinovi, přibliž, prosím. Tak jenom v rychlosti, chocké slavnosti tedy jsou od roku 1955 vlastně navázaly na slavné vavřinecké pouti, pak se od toho ty pouti samozřejmě museli oddělit, jak už to tak v Československu bývalo. No ale zase po roce 89 k tomu pouť samozřejmě patří. No a chocké slavnosti zažívaly samozřejmě přes těch dlouhých 60 let různé podoby. No ale vždycky, nebo i dneska hlavně, jsme zaměřený na ten folklor, na tu náší chockou písničku. Je, a nemohl bys tak mluvit celý večer? Jestli se mi to podaří. No, my ti to určitě promineme. Joško, co ty? Jasně, lomikare. Pokud se ti to nepovede, to ještě pozvu na ten soud do roka a do dna. Měl bys to dopít do konce pořadu. Do dna. Do dna bílého. Do dna bílého. Tak... My jsme vybrali čtyři pořady. Připomínám, že televize Nové, televize Dobrých zpráv je už druhý nebo třetí rok? Po druhé navštívila Domažlice a chocké slavnosti. Je mediálním partnerem. A já myslím, že diváci také. Tím prvním pořadem, ze kterého si dnes pustíme televizní ukázky, je pořad, který nese název Postřekovský vokínko. Tak ve zkratce zase představ ten pořad. Tenhle ten pořad každoročně připravuje národopisný soubor Postřekov a vždycky se snaží, aby tam bylo nějaké téma toho pořadu. Teď pro letošek si vybrali s názvem Hasli ty si vzpomeneš, haš mi tu mít nebudeš na to náše milování. Je to krásné. A první ukázka, kterou si pustíme, je z tvé autorské dílny? Upravovatelské nebo autorské? Upravovatelské. Vybral jsem několik chockých tanců a udělal jsem z nich takové krátké pásmo a společně s choreografem Petrem Buršíkem jsme to dali dohromady. Tak my se na to teď podíváme a ty, Jožine, zatím přemýšlej, jak se jmenuje ta čepice, kterou máš na sobě. Ha, to já vím! Stromy jsou, jak jim pahodlo se ponesou.
Magdulenko, to ti můžu odpovědět hned na tu čepicu. To je totiž vidrovka. Ne z toho herca, z toho zvířátka. Pšt. Ty, poslouchaj, Pepíku, lomikare. Tož, to má být zábavné. To nemůžeš takovou autentiku hnedka na začátek. Nemáš tam něco takového nenormálního? Máš pravdu, Jožine. Tohle to bylo hodně autentický. Ale mám tam pro tebe jeden takový špíček. Svalně, jestli si vzpomeneš na ten pěkný film, ze kterého je tahle melodie. My se totiž na Chocku vůbec nebereme vážně, víš? Já se taky neberu vážně, však je to na mě vidět. Bych si jako Moravák v životě toto na sebe nedal. Vidru na hlavě, totkaj pionýrský šátek, henkáka si zelená kamizolka se zlatým vyšíváním. Kdyby tu čepicu viděli Greenpeaceáci, to by byl průšvih. Světa potře kosa. Kasa, mají nám jedno, že peníze
veselý klarinet, jistý máme. Píčata zpívají a chlapci pískají, sekáči dudají a starí tupají. A křížníků se rádi máme, když může pohromadě sedít u piva. Nikdo nám v práci nepostačí a teď víme karetní přívkole zatočit. Umíme karty hrát, dívčata milovat a teď jí pivo pít, na stole tancovat. A všichni tu se rádi máme, když můžem pohromadě sedít u piva. To je otázka, jak do mateřské školky pro malé děcka. Přece císařův pekař, pekařův císař. Verich to zpíval, ne? A vy, pokud správně odpovíte na tu samou otázku, volejte prosím do soutěže o 3 oranžová trička na telefon Pepa Kuneš 0601007.cz. Jak pro malé děcka. Přesně jak říkáš, Jožine. A to krásně udělal oslý můstek na to, aby jsme se Pepi mohli zeptat, co děti ve vašem festivalu dostávají prostor? Děti určitě dostávají prostor, mají svůj pořad, dětský pořad, a letos byl ten pořad trošku výjimečný, protože tam byly zvyky a zvykosloví jak celého vlastně církevního roku. A taky proto teď uslyšíme na podzim koledy. A mě by, Jožine, zajímalo, jestli poznáš, jestli znáš ten nástroj, na který tam budou hrát ty malí kluci. Já, to si žerají. Buď to bude fanfrnos, anebo fanfrpál. Ježíš Kristus, milý Matěji, až na věky, kam pospícháš, bratře Ondřeji. Já do Betléma běžím, co se tam stalo, nevím. Prosím, bratře, vrať se mnou, něco ti povím. Naši hoši včera pásli blízko Betléma. Velká jasnost na obloze jako den bula. Andělský zpěv slyšeli, do Betléma běželi. Že se narodil Kristus Pán, pravdu zvěděli. Dorota, kterou mučili pro křesťanskou víru a potom jí nakonec hutěli hlavu mečem, byla na chodsku ve velký vážnosti. Diktekí jméno Dorota, teda Dodla nebo Dodla, patřilo mezi nejoblíbenější. V týdnu svatý Doroty chodili výrostci, dorotáci, koledovat do stavení. Bylo jich hned několik a každý někoho představoval. Ten nejhlavnější dělal Dorotu. V oblíkvi ho do bílého plátna a na hlavu dostal věnec. Další, který dělal krále,
Míl červenou sukni a místo pláště květovaný fjertuch, zlatou papírovou korunu na hlavě, v ruce žezlo a na boku mu visíl dřevěný meč. Potom ještě chodili dva dvořeninové, kac s červenou kápí na hlavě a výběrčí darů. Když vešli do sencí, dáli pozdravení. Pochválen Pán Ježíš Kristus. Nechtěla královnou býti, musela smrt podstupiti. Krásná pano Doroto, tuhle král Fabricius k mě tobě posílá, aby si zovzala a to věrně zamanděla, on tě míní zlatostříbro dáti, krásnou královnou tebe zváti. Enom diví řídi ti králi, že by se mu lidi smáli, kdyby takovou královnu měl, já už jsem si zvolila jiný díl. Děkuji ti, králi, na stokrát, kmen, korunu, zlato dovostat. Nechci ani viděti, radši hlavu ztratiti. Ježíše jsem si zvolila za svýho věrného manžela, na nebi svatbu budu mít, svatý anděli za družbu mít. Než bych si tě za manžela vzala, rač bych smrt podstoupiti chtěla. Kate, hned jí hlavu pod meč dej, kvaltovní konec už udělej. Nemůže to mé srdce přenésti, že ji Kristus bude k oltáři vésti. Klekni, pane Dorto, klekni na zem, hlavu ti ufíknu jedním rázem. Odstupte lidi na stranu, ať vám mlčem nedám ránu. Natáhni, Dorotko, krgesky, já ti ho přetnu po mistrovsky. Co jsme to nešťastný udělali, že jsme tu panu svatou zabili. Pepo, nemůžeme to tady dneska neříct, že ty jsi ředitel domažlické Zušky, která nese název Jindřicha Jindřicha. Pojď mi říct, jako muzikant, jako člověkovi, který taky učí na Zušce, jestli jako ředitel podporuješ to, že ve své hudebce máš nějaké folklorní kroužky nebo folklorní souborek, folklorní muziku. No tak vlastně to, co jsme teď viděli, tak to byly děti z naší základní umělecké školy Jindřicha Jindřicha a máme nejenom jednu muziku, ale máme v té škole dvě muziky, dvě dudácké muziky a dva soubory menší a větší. No a samozřejmě taky učíme jak jinak na dudy a to dokonce už od úplného začátku, kdy škola vznikla, to znamená víc než 60 let. To je teda úspěch. Já na tebe s dovolením prásknu, že ty jsi taky úspěšný a dlouholetý porotce v celostátních kolech soutěže dudáků, která v pravidelných intervalech běží. Ale Jožin už se nám tu nudí, dáme mu otázku. Jožine. Technická. Ano. Vygooglil jsem z historie, že vám se tam na Chocku říkalo koškaři, králíci z klobouku. A já vím, kam míříš, Jožine. Ty totiž myslíš tu naší slavnou vavřineckou pouť, které se dřív taky říkalo Bezděkovská a taky někdy Králičí. Ja. Protože ten Bezděkov, oni tam byli tak trošku chudí a neměli na ty pravý pečínky, tak si prostě jenom pekli ty králíky, víš?
No, jako ale Boba a Bobka ne. To by byla škoda. No, ale Pepo, ještě připomeň tu nástěnku, tu slavobránu. Ano, to je důležitá, zajímavá informace. Ano, přesně tak. A právě v té souvislosti byla jednou v Domažlicích taková velká slavobrána, která byla udělaná právě z těch králičích kožek. To je aj na Moravě. U nás vždycky v sobotu jezdí také auto s amplionem a volá se: staré košky vykupujeme, staré peří, košky peří. No, asi Češi. Já připomenu, že v následujících ukázkách, které ještě budou stále z toho dětského pořadu, je moc pěkný a zajímavý pohled na tu poslední, kterou tento pořad uzavřeme. A tančí úplně nejmenší děti a všimněte si, jak jsou neuhlídatelné. Prostě oni si hrají s mikrofonem a nikdo neudělá nic. Zahrejte ho Rýdu, Vašku, Rýd má kamenci, protože ho tancovali u smolení ševci, protože ho tancovali u smolení ševci. Lepší je ta Rýdovačka, než mi je ten Rýdová. Mladá, mama brání, táta nedá, že se mohla.
Ty, poslouchaj, Lomikare, ředitelu, ty jsi to vzal doslovně do dna. To nemůžeš pít tak rychle, za stolik toho tady nemáme. No jo, tady piju jenom vodu tady u vás, ale doma u nás máme pivo a říkáme mu, víš jak, kozinovo slzy. Kozinovo co? Slzy. Slzy. No. Jaj, tož u nás pijeme jenom víno, anebo štamprle. A vy máte také na Chocku, jaké si ty dudácké štamprle. To se jak pije? Ne, Jožine, to si pleteš. Ne štamprle, ale štandrle. Štandrle? No, štamprle jsou rovnicku a štandrle jsou obráceně, ne? Každý to má nějak, ty to máš asi takto, ale to je muzikantský pořad. Pepo, ale víš, co je zajímavé, že když já jsem se na ten pořad dívala, tak se mě to stoplo v momentě, kdy tam hrála moravská muzika. No, tak je to zvláštní, nicméně je to opravdu durácký štandrle. Tenhle pořad je docela zvláštní svojí historií, protože vzniknul úplně náhodou a velmi spontánně, protože na Chockém náměstí byl přistavený trakař a na něj si, nebo kočár, a na něj si stoupili muzikanti a z ničeho nic začali jenom tak hrát, udělal se hlouček lidí, začalo se vyprávět. Moc se to líbilo, další rok se to zopakovalo a třetí rok už to byl jeden z hlavních pořadů a dnes jeden z nejprestižnějších pořadů Chockých slavností. A ještě si nenechám ale ujít dvě otázky, jednak víš, co znamená to štandrle? To se používá i na Moravě. Štandrle je vlastně z němčiny asi takový zastaveníčko, anebo je to vlastně vinč kapelníkovi, ten se hrál pod okny v předvečer svatý Cecilky. A děla, do dneška to na Chocku funguje? Já myslím, že už moc ne. Už moc ne, no. Asi. A ještě tam bude jedna zajímavá věc, která jsem si říkala, že je zajímavá v tom srovnání české a moravské kapely. To bude písnička, která se u vás jmenuje? Která se u nás jmenuje Fexírka. A vůbec zvláštní to štandrle. Letos ho měl teda Mrákovský soubor, Chocký soubor z Mrákova a přivedli si tam kamarády od vás, tady z Moravy, a totiž z Podluží. Jo, hrála tam cymbalová muzika Jošky Severina a mužský sbor z Kostic a Tvrdonic, jestli se nepletu. A ta vaše Fexírka, to je ti úplně stejné, jak naše Hojačky. Jožine, znáš Hojačky? No, Hojačky znám, ale to je na mě nějaká němčina, že já jsem studoval angličtinu. Don't cry about spilled milk. Ale co vy tady furt na mě německy? Štokrle, štamprle, hendele, tendele, taus. To je strašné, však já neumím německy, hatla titla. To nevadí, hatla titla, Jožine, Hojačky, Hojačky, poslouchaj ty, Jožinku, pěkně mlčačky.
je Kalinka než ty vdova, obsa, lepší je Kalinka než ty vdova. Thank you.
Jožine, ty máš s tím Německem a s tou němčinou vlastně pravdu, protože my jsme tam blízko toho Bavorska a zedníci z Chocka se do Bavorska chodili učit jodlovat. Jodlovat? Ich habe alle Hefte zu Hause vergessen. Z toho začínám být nějaký zmatený. Zmatený? No, mateníky máme taky. Ha? To jsou tance se střídavým taktem a dokonce se různě jmenují. Třeba zelenáky nebo zelený kůzky. Mankote. Was machst du heute Abend? Nemáte tam ještě babi? Nebo něco? No to víš, že mají babi a teda umí si s nima poradit ohromně. Ostatně chlapci v té písničce si to můžete poslechnout a vyvážení také. Konečně něco zajímavého. Poslyšte myšický mládenci, haha pány, pravdivou písničku uslyšíte. Poslyšte mě všichycký mládenci, há pány, pravdivou písničku uslyšíte. Cecilka je hodná, ta je celá rovná, jen drobet ten zárek na stranu má. Není kor veliký, je nevidí přes ní, může si podívat, kdo chce na ní. Nevím, jen drobet velký nos, toho vám pohovím. Není kor veliký, jen nevidí přes ní, může si pověsit, co ho chce na ní. Copata Johana s dlouhýma nohama, ta má nejvýš hlavu mezi všima. Jeden jí miloval, že bříček na ní dal, že bříček se mu zvrt nohu zámal. Tra-ta-ta-ta, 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 tra-la-la, tra-la-la-la, tra-la-la-la-la-la. Hleďte na mě pozor dát, povězte mě spravedlivě, jaká si mám zatupat. Nekrutíte, muzikanti, že jsem chlapí nezlený, já mám peněz jako želez, všude mám kavzy plný. Muzikanti, že já mám špatný tabát, já mám peněz jako želez, já tomu dát. Nebudete-li dobře hrát, tak já vám je všecky dám. Nebudete-li dobře hrát, po hubě každýmu dám.
zarvaný kalhoty v nátěni, kavza roztrhaná šajnu není. Kdyby šajnu bylo, to by mě těšilo, to by bylo k mýmu potěšení. Kdyby šajnu bylo, to by mě těšilo, to by bylo k mýmu potěšení. Zatracepovaný kalhoty pátění, ty jsou na kolenou roztrhaný. Kolena nejvíce, to mě trápí srdce, že mi to dívčátka hulídají. Kolena nejvíce, to mi trápí srdce, že mi to dívčátka hulídají. Juhu! Já jsem se tě přidržil, nic jsem nezakůval, všecko, co jsem sebou měl, to jsem proflámoval.
byl docela netradiční konec. Já si neumím tak představit, že v půlce sloky bych to zabalila, ale ten šum jste tam asi nedodělávali, že? Bohužel, dodácké štandrle letos skončilo deštěm, dokonce za chviličku potom vypli elektriku, takže tmatmoucí a děvčata nemohli ani písničku dospívat, jaký byl plavák. A zpívali tak pěkně. Ale zpívali krásně. No jo, slivák, vichr z hor, tajfun a pak přistálo v Domažlicách UFO. Ne, bufo. Bufo nebo UFO, to je jedno. Bufo z Prahy, znáte? Výborné, pantomimáci, taneční divadlo, tanečníci z chóry, bohemiky a já nevím, kde odkáď. No ale hlavně, Lomikare, ředitelu, Pepíku, to je nářez. To je teprve zmateník. Vy na Chodsku, mateníky, tancujete? Ha, oni v Praze zmateník piju. Dív, že jsem z toho neměl smrt, když jsem to viděl. Však se podívejte. Thank you.
To bylo výborné, výborné. Takovou smrt bych si nezasloužil. Poslouchaj, Pepino, kdo jim to dělá, takové tyto vtipné věci? To je dobré. No, ty už si, Jožine, nepamatuješ, jak jsme spolu před lety dělali s Ondrášem čertovinky? Já, to víš, že si to pamatuju. Ty jsi tam hrál toho Dudáka, já jsem dělal hostinského v hospodě. To jsme to pěkně spackali. Spackali, no. Martin Pacek to dělá. Jaj, docent Pacek, dámu, Martinku, zdravíme, packej dál. A dělá ona něco jiného, než takovéto tyto drobotinky? Ale tak Jožina to ví, že dělá, dělá toho spoustu. Dělá zajímavé věci, které v mnohem přesahují to obecné chápání zpracování folklorního materiálu. Spoustu výtvarna, spoustu použití pantomimy, jeho masky. No, Didio, Buffo, budoucnost folkloru.
Tak to je pro dnešek z dnešního U vás skoro všecko, vážení a milí. Jak jsme si tady řekli, kruh se skoro uzavřel. No já, kruh se uzavřel, jak také jinak na Chocku, když typické jsou ty chocké kolečka, furt se chodí do kolečka, ne? Tož nechoďme kolem horké kaše a pojďme to ukončit. No, teď jsem tě na začátku říkal, že my se na Chocku nebereme vůbec vážně. Tak jsme dokonce ty chocký kolečka a sousedský půjčili těm Pražákům. Vážně? Tak to jsou na to zvědavě, jak to ten Pacek zpracoval. No, a já vás ještě jedním dechem pozvu na další díl, který bude z Těrchové. Děkujeme moc Pepíkovi Kunešovi. Pepo, díky, že jsi přijel, že jsi udělal čas. Jožine, tobě také děkujeme s Davidem. Nemáš zač, pambu zaplať. Tak, pambu daj. A rozluč se nějak potěrchovsky. Potěrchovsky? Keď jste si ma upěkli, tak si maj zjedzte dovi dopo. Thank you.